Láska. Jaký to je, když tě opustí holka? Láska. Holka, kterou jsi miloval, Láska. kterou jsi měl rád. Láska. Tohle je freestyle na téma láska. To je víc než na dostihy sáska. Protože když ztratíš toho, koho miluješ, tak ti zbyde bejt doma sám a pak už jen onanuješ. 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 Hele, prober se a najdi si svou lásku, nějakou krásku, která ti to bude dělat aspoň rukou. Aspoň rukou. Aspoň rukou. Aspoň ruku, svojí levou krásnou rukou. Aspoň rukou ti to udělá jak dáma a už nikdy nezůstane sáma. Jo, Tohle je freestyle na téma láska. ale onanie není špatná věc. Ne. Tohle to je pravda, tohle není kec. 3x, 5x denně si to dělám rukou, pravidelně, pravou levou rukou, nahoru, dolů, ze předu a dozadu, někdy rychle a někdy taky pomalu. Je to jenom o tom, jakou mám zrovna náladu, jaký pouštím péčko, popředu, dozadu. Kentáne, Ano. honíš si ho taky, řekni prozrad divákům, honíš si ho taky, posluchači na tohle tvoje vyznání, celou tu dobu kurva čekají, tak řekni to, řekni to, honíš si ho doma, jako jeli to, máš ho velký jako jeli to, jeli to, pravda, chci tvýho banána, ano. Poprvé jsem honil si ho v 10, ale nevím, co do toho je ti. Je to krásný, když ti vystříkne ze žaludu. A vypadá, že děláš ostudu, ale ne, protože když jsi sám doma, je to pohoda. Nikdo o tom neví, ale když se stane náhoda a přijde tam máma a uvidí to, nic se neděje. Za to se ti přece, kámo, nikdo nikdy nesměje. Honit si ho, to je úplně normální věc. Tak hoňte si péra. hoňte si čuráci. My jsme Kentán a Montarži, nezávislá skupina umělců, který se nestydí za svůj názor a nebojí se ho naplno projevit a říct. www.vyhulmi.cz Vyhulmi Production.